Tak lidi, zdraví vás Urteror a já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme informačku, 4. díl. A dneska bych vám chtěl říct, konečně jsem spustil už to hlasování. Samozřejmě, že odkaz vám dám do popisu videa. Hlasování a je to vlastně jako minihru, chcete, aby jsem točil, tady máte nějaké na výběr, tak zaškrknete a dáte vote. Mělo by vám to všem fungovat, pokud by vám to nefungovalo, tak mi napište, já to zkusím ještě nějak obnovit. A nebo pokud byste neviděli, co nějaká minihra znamená, tak si to napište na YouTube, vyhledejte si to. A vyhledávám to vlastně a můžete se podívat a záleží, jestli vás to bude bavit nebo ne. Takže si pořádně promyslete, jakou minihru pořádně zaškrknete. Konec hlasování bude asi... dám na to tak 5 dnů, dneska je 20. takže 25.3. 25.3. to bude... pátek. V pátek bude ukončení tohoto hlasování. Takže doufám, že se vám video líbilo. Já se s váma loučím a zatím čák.